je alespoň pro děti plné nástrah. Existuje ale také nepřeberné množství nástrojů, které pomáhají nejmladší online uživatele chránit. Jak je používat a jestli jsou opravdu účinné, o tom už budeme mluvit s výkonným ředitelem organizace Safer Internet Jiřím Palizou. Hezký den do Prahy. Dobrý den i vám. Začněme obecně. Jaké možnosti v ochraně dětí na internetu tedy rodiče mají? To úplně základní možností je samozřejmě chránit dítě prostřednictvím speciálního uživatelského účtu, které by si dítě mělo založit, případně rodič by měl založit dítěti v okamžiku, kdy ho pouští do internetového prostředí, kdy ho pouští ke svému počítači, kde lze samozřejmě nastavit takové ty základní parametry týkající se například doby užívání počítače, případně možnosti stahování programů, stahování her a spouštění her v prostředí konkrétního počítače. Ty další pokročilejší možnosti už lze samozřejmě nastavit pomocí programu třetích stran, komerčních firem, které jsou k dispozici jak zdarma, tak samozřejmě i v placených verzích, které jsou rozšířené, tak samozřejmě i v prostředí některých prohlížečů. Teď jsme se bavili vlastně o klasickém internetu na stolních počítačích. Děti ale používají internet často v mobilních zařízeních, ať už jde o telefony nebo o tablety. Tak jak můžou rodiče ochránit své potomky v souvislosti s internetem právě prostřednictvím mobilní sítě? Je to velmi podobné jako v případě desktopových aplikací, to znamená stolních počítačů a notebooků. Výhody pro mobilní zařízení, to znamená chytré telefony a tablety, jsou v tom, že tam lze pomocí konkrétních programů nastavit i různé skenování, blokování, případně protokolování historie komunikace dítěte, ku příkladu v případě četování pomocí různých instantních nástrojů, případně pomocí SMS zpráv a tak dále. To znamená, tam ty prostředky filtra a ochrany jsou o něco pokročilejší a samozřejmě v závislosti na možnostech mobilních telefonů a mobilních zařízení ve srovnání s desktopovými zařízeními. Když se podíváme na konkrétní aplikace, které fungují právě ať už na tabletech nebo chytrých telefonech, tak můžeme si pár z nich představit aspoň ve stručnosti? Rozhodně. Těmi nejrozšířenějšími a nejznámějšími jsou především program s rodiny Norton. Je to Norton Family, který samozřejmě můžete použít k už pokročilému skenování a filtraci obsahu, řekněme, internetového pohybu anebo zobrazování internetových stránek pro dítě. Tam lze nastavit různé formy blokování internetových stránek anebo naopak povolování formou různých blacklistů, whitelistů, případně filtrace obsahu na základě klíčových slov, které lze zadat. Samozřejmě tam lze nastavit i určitý rozvrh hodin, kdy dítě má přístup, kdy nemá přístup a 100% protokolování. Dalším z příkladů může být například Bitdefender Parental Control, který lze použít k podobným účelům. Oba dva softwary nebo oba dva programy lze využít jak ve formě stažení bezplatné, to znamená bezplatné verze. Samozřejmě pokročilejší verze jsou placené, ty částky se pohybují někde kolem 500 až 1000 korun, což samozřejmě je akceptovatelné vzhledem k tomu, co konkrétní programy umí a jaké možnosti nabízí. Technických možností toho, jak zabezpečit počítač pro dítě, je hodně. Ale stačí to? Jsou tady ty technologické nástroje zárukou, že mé dítě bude na internetu v bezpečí? Je faktem a obecně známo, že žádná ochrana není stoprocentní, to znamená úplně nejlepší je v okamžiku, kdy dítě má aktivní snahu anebo kdy rodič chce pustit dítě do oblasti internetu, případně k počítači, si o všech věcech promluvit, poučit do o tom, o s jakým obsahem se může na internetu potkat, s jakými uživateli se může potkat, kdo ho bude oslovovat a jakým způsobem s ním bude komunikovat. Takže to je úplně nejlepší, být otevřený v komunikaci a samozřejmě to dítě by mělo vědět, kam se může obrátit v případě, kdy nějaký problém nastane a rodič by měl být ten první, kdo dítěti poradí, jak se v daném okamžiku zachovat. To říká výkonný ředitel organizace Safer Internet Jiří Paliza. Díky za odpovědi. Děkuji za pozvání. Krásný den.